si prosvět Hospodí. Světli na nás svět, od mu zasvětli, nikdy je po mrák, on ti ho světli. Svět, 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 si prosvět Hospodí. Na tam upeme, on zaradí nás. Yeah,
Znači živa i zdrava. Možete da prijogete od vas, pa da može, navamo da sam gleda možete izgledati. Ne tako, ne tako. Kako je da gleda? Ajde. Thank you.